Ahoj, já vás vítám opět z TechBetu, máme tady z toho Hotwilda dneska oblíbená hra, moje teda aktuálně nejvíc asi. Dáme to za 20, dáme tam 5, jo, buď to tam bouchne, a nebo to nebouchne. Musím dát like, odběr, sdílet, Počkej, to se nám teďka hodilo, protože to bude jinak úplně... Je to tam? Nemožný. Pěkný linka. Kolik? 384, pěkně. Pojď. Já, škoda. Pěkně, 3 skočí, 6 pětiček. Zajistra, nebudu, nechám to. Začali jsme na 5 kg, nemá smysl. Tak pojď teď. Škoda. Sedmičky. To je pátinko, holky. Tak zatím nic. 3. To si děláš. Pěkně to papá, teďka to přišlo. Zaplať pánbu za to. Kolik je to? 118 kaček. Co lepšího by nebylo. Aspoň něco zralo, to je pozitivní. Tady je škoda, že tam nedošlo ty citelný. Oj, přiskej to tam. Už naplatnu šešku. To ani nemůže být. Sedmi. Sto padesát čtyři. A heušovice. Pěkný. 420. A já si myslím, že stačí. Nedám za 30, to je nebo blázen, dáme za 10, 30 ještě. Bylo by to dám, no, tak. Vydrám, znova. Tak ještě za něco zapařme, nahajeme. Tak jo, to bude všechno dneska. Vyhráli jsme 5 kilkou, bylo to určitě docela slušná výhra, docela to dávalo. Já jsem spokojený, nebudem toho hamtit, kdo chce víc, nemá nic, jak se říká. Tak jo, mějte se, uvidíme se příště. Čau, čau.